Žaneta, zapoj mi tam ten kabel. Ne, teď poslouchej dobře. Autoslyšení jede, už to má grády. Tak čustivci, máme tady další vlog. Zítra je pouť v policii, kde máme výstavu veteránů. Tenhle vlog uvidíte asi tak až za půl roku, ale to jste si už zvykli. A začínáme tím, že musím pro Rapida do garáže, kde je zamčený, a jedem umytou Felicii. Spínka tady. Musíme napumpovat benzín. Odblokujeme blokovací zařízení. Nějaký sítič. Klíček do zapalování. Pohodka. Pejpe. No, no. Berem trošku oleje, ale jedem. Tak auto jsme převezli před barák. Dal jsem ho přímo před barák, protože s ním zítra pojedu pryč. A Felicii jsme zaparkovali sem takhle do skalky, tam takhle. Tamhle další auto, tamhle další, tam jsou další dvě. Však už to znáte. Liťáky tam mám teďka tyhle, my jsme tam dávali asi tak před měsícem. A nahoře mám ještě asi další 4 sady, myslím, to vám potom ukážu. Tyhle ty jsem koupil, ty jsme ani nalakovali, ty byly nalakovaný hezky, takže na to jsme dali pneumatiky. A nic jsem s nima nedělal. Jsou to italský kola, takže nejsou jakoby na škodovku vyloženě, ale na škodovky se dávali. Kočička vyjebaná. Tenhle bazénant tam furt skáče po autech. Čistit ani nic nemusím nebo leštit, protože jsme to dělali všechno minule. Akorát teďka jsem to tady zašlapal. Fujky. Na kolech mám samozřejmě pojišťováky, protože jednu sadu už mi ukradli, a ne teda z auta, ona byla vedle auta. Ale takovýhle kola začíná mít pomalu hodnotu vyšší než 120, takže bohužel už se taky kradou. Korvička brámsky! Škodovka bude potřebovat napít. Stejně jako minulý rok, když jsme jeli se stovkou, tak jsme ráno tankovali, tak teďka budeme tankovat odpoledne, ale vždycky před poutí prostě tankujeme. Další změna, co tady je, tak jsou tyhle ty čirý blinkry, který jsem tam dal. A ještě bych chtěl bílý tyhle ty přední kryty. A dopředu chci ještě mřížku s takovýma těma světlama. Tady jsou ještě jakoby další přídavný světla. Tady jsou mlhovky a tam by byly další přídavný světla, takže by tady bylo jako 6 světel. A to je asi tak všechno, co bych na to dával, jinak jsem jako spokojený. Co se týče těch zadních světel, tak bych chtěl sehnat takový světla, který tady jsou čirý a tady jsou červený, ale ty se dávaly prej akorát jakoby do těch anglických verzí a minule mi nějaký týpek nabízel za 5000 Kč, tam to jako zapomeň teda. Kdybych ale sehnal ještě jedny zadní originál, tak by se dalo přestavět, protože ono tohle, když se tady kouknete, tak to je jakoby spára a ono se dá rozebrat. Takže ten spodek můžete použít z těch tuningových a ten vršek můžete použít z těch normálních a máte ty světla úplně stejný. Takže scháním buď to ty originály, a nebo ještě jedny jakoby vyloženě originály celý červený, nebo kecám, vlastně tohle je oranžový, že jo. To tohle bílý, tohle oranžový a tohle červený. Tak normální světlo rozebrat a tady to dát prostě červený, protože tohle je takový jako hodně tuningový. Pak se budou asi dělat nárazníky, protože jsou nějaký takový, on to pán bral nějakou leštěnku, takže to je takový ošklivý a to nalakujeme normálně barvou na plasty, to je taková, prostě to fakt nepoznáte, jakože to je, není to černá barva, je to prostě barva na plasty. Dáme tomu něco napít, teď nevím, kde to je klíček. A to je z kanistru hrozně na to jako. Jo no. Naší tanku, protože to je zlenglá, lítá to všude a peto, klázem, pozor. Lejem tam normálně Natural 95 s aditivem, co se dává do starých motorů, to je jakoby takový olovo prostě. Protože starý motory právě jezdili na olovnatý benzín a ten už se dneska neprodává. To zrušili před pár rokama, tuším. No ale pamatuju si to, když to říkali v rádiu, no. Tak jo, benzín jsme tam nalili, to je asi tak všechno, dneska už na tom dělat nepotřebujeme ani. A zítra se vám vozvu zase, natočím vám kousek cesty a hlavně si ukážem ty káry, co tam budou. Protože tam jezdí americký auta, starý Airovky, Škodovky, je tam prostě úplně všechno. A je tam i hodně motorek, takže si myslím, že si tam každý najde svoje. To je fajn! Tak teď si pokračuju v natáčení. Dneska už je teda neděle, brzo ráno, já musím do auta nanosit ještě autíčka, prostě starý modely a za chviličku vyrážíme.
Tady za mnou začíná plnit. Tak auto už tady máme vystavený a jsou tady i ostatní auta. Přijelo jsem hodně Poláků, protože Polsko je vlastně nedaleko, takže tady vidíte samý polský značky. Sám jsem si myslel, že moje auto je tady relativně mladý, ale pak tady jsou tyhle ty Audiny. A hlavně tamhle vzadu teda přijela Audina, tam mi vůbec nepřipadá jako veterán. Mi připadá ještě jako dost moderní auto teda, no. Nevím, jestli uvidíte tamhle to vzadu. Tohle je 88 dokonce, přitom to vypadá starší než ta Audina. Tak tady samozřejmě každoročně vystavujeme starý hračky. Nějak moc to teda extra neobměňujeme, takže to je stejný jako minulý rok. Ale po každý to máme jinak vystavený, což je důležitý. Ale jako novinku tady máme tyhle ty starý obaly. Některý jsou jako opravdu starý a některý jsou koupený. Bylo to v Lidlu akce, myslím, takový ty retro věci. Tak jsem to tady takhle vyrovnal. A pořád jsem přijíždí další a další auta. Už tady máme problém s penězma, protože nám docházejí drobáky, respektive už došli skoro. Vy máte dobrý, nemáte nic? Tak já počkám ještě asi tak hodinku a pak si ty auta budeme všechny projít, protože ještě pořád auta přijíždějí. A zase odpoledne, když to budu procházet, tak to už je pozdě, protože oni už třeba někdy třeba v jednu odjíždějí. Zase třeba ty Poláci, když jsou zdaleka, tak oni potom odjíždějí dřív. Tak autobus, co jste teďka viděli, tak odváží lidi do firmy, kde je den otevřených dveří. A my si teďka půjdeme projít celou tu výstavu, všechny ty auta a motorky, ale motorek tam asi bude málo, protože tě moc nerozumím. Takže spíš ty auta.
Tak to je zatím asi z těch aut všechno a já jdu pro lísky do kasy, protože už nám docházejí. Tak už se nám to blíží do finále, my to tady budeme uklízet a zdravím fanoušky, kteří se na mě přišli podívat. A jestli jste to nestihli, tak se musíte přijít kouknout příští rok. Takže my tady budeme uklízet ty hračky a auta už jsou skoro pryč. Jo, jste tam všichni. Přišli si pro podpis a pro samolepky, takže kdybyste někdo chtěli samolepky, musíte si za mnou osobně přijít a nebo poslat dopis. A my jdeme uklízet. Já ještě natočím nějaký auta, co budou odjíždět a vozu se vám potom. Tak jo, tohle všechno z tohohle videa, auta už odjeli, už tady jsme vlastně de facto akorát my. Všechno už je uklízený, vidíte tady za náma, to bylo úplně plný a prostě to všechno odjelo už. Takže aut tady, nemám vůbec odhad, kolik jich tady bylo, ale všechno to už odjelo. Takže zdravím fanoušky, kteří se za mnou přišli podívat. Můžete se příští rok kouknout taky sem do police, protože tady jsme každoročně a to tady budeme asi zase s jiným autem snad, doufám. Takže někdy příští rok a doufám, že se vám video líbilo. Takže čus a zdarec. Čau. Pendocický Benji Pompa. Cický Pompa. Cický Pompa.